si myslím, že jako Češi obecně jsou strašně šikovný národ. Jo? My si kolikrát neuvědomujeme, jak dobře se máme a jak hezky jsme se to tady vybudovali. My jsme jezdili na soustředění do Afriky, že jo? Tam prostě chodí děti bosy, závodí tam děti na boso, jo? A pak si uvědomíš, jak dobře se máme, že jo? Co všechno jako máme. Jo? Ale nevážíme si toho. To stejně prostě, když jsme byli v tom Riu, tak jak nebezpečný to tam bylo, to jsem si do té doby vůbec neuvědomil. Jo, já jsem nebyl třeba vůbec se podívat u Krista, že? U sochy Krista. A byl jsem v Riu, je to nebezpečný tam jít? A nešel jsem tam, protože prostě každý den někdo přišel, hele, tamhle s nožem za mnou přišel a chtěl prostě můj batoh a tamhle to. Jo, a já říkám, ty, já tam prostě nejdu, já nevím, jak bych se zachoval, prostě nevíš, na koho narazíš, a já říkám, tam radši nepůjdu prostě, a nešel jsem tam. Ale chci říct, i on jak pozbuzoval jednotlivý závodníky. Zajímavý. Prostě pojď to skočíš prostě, jo. Říkám, ty vidíte, já když to skočím, tak jako tě porazím, třeba do vejšky jsem ho porazil, že jo, nebo ve vrhu koulí, že jo. Ne, ale on to takhle měl se všema, a já jsem si říkal, ty jo, tak asi něco na tom bude, začal jsem nad tím přemýšlet, říkám, protože opravdu my tam máme ten společný prožitek prostě té absolutní jako dřiny, co zatím stojí, toho úsilí, toho vyčerpání prostě. Máme nějaký společný ten příběh, jsme tam dva dny spolu. Je to něco jiného prostě než v ostatní disciplíny. Jo? A fakt jako se vyplatí přát těm soupeřům. Jsme orientovaný prostě hrozně na ten výkon, že jo? Jo, a i všichni, že jo? Ty, co jsou nad tebou prostě, co tě platí, že jo, za ten sport, tak chtějí, aby se předal, prostě podal co nejlepší výkon, že jo? A pak si prostě dáš ten výkon, tak si to odškrtnou, máme splněno, že jo? Jo? Teď ten výkon nedáš, tak tě vyhoděj, máme splněno, přijde někdo další, že jo? Prostě, jo? Všechno to je na ten výkon směřovaný, že jo? Obecně ta společnost teďka je orientována na ten výkon, že jo? To může být biznis a prostě, jo? To prostě musíme být nejlepší, musíme vydělávat co nejvíc peněz, musíme být nejslavnější, prostě, jo? Furt. A to taky další věc, vracíme se zase k tomu cestování, že poznáš kultury, které prostě tohle to vůbec neřeší, který zažili ten covid a v podstatě ho nezažili, nevěděli o něm, žili si furt ten stejný život prostě, jo, a nevíme, co se tady prostě za pár let prostě podělá a tyhle lidi budou nejšťastnější, protože pojedou vlastně tu stejný pořád, že jo.